Jdem? Jo? Co? Jedem! Páni, dívejte se! Moment, to rychlovka, předjíždíme ručně a stručně. Jasný. Takhle je to dobrý, ne? Takhle to dobrý, no, jedět. Aktivní jako. No, to zkus plnou polní. To musí být dát na net, ty vole. To zkuste, ty vole. No jo, dáme to na YouTube. Ne, až si uděláme tu naší stránku, tak tam pak bude, co? Tragédie. Co máme za kretény v armádě. Kam už chodí? A ty vůni. Jedeme, Peťo, jedeme. Tady to jsme tady stará. Jak je to s těma jumpama takhle? Ale tak já se nějak moc nebojím. No, opustíš to. A dole se pak chytíš, jo? No. No, jak se dostaneš z té skaly zpátky, tak se to zase jako zastavíš. Než to ano. Proč bych si to neudržel? Strach mi to nedovolí, ale to pustit. Chceš taky? Nejde to.